Dobrý den, paní Marková, zase se tady setkáváme po čase a já se vás dneska zeptám úplně jednoduše. Já si umím představit, že když se vás zeptám na význam vysoké školy, kterou jste vystudovala ve vašem životě nebo ve vašem profesním životě, řeknete mi něco o tom, že to vzdělání vlastně není úplně důležitá věc pro to, co děláte, a možná dodáte něco o tom, že tam ale člověk naváže ty správné kontakty, a to já tak nějak očekávám, protože už jsem to 100krát od někoho slyšel. Tak ta otázka zní úplně jednoduše. Jaký je reálně ten váš take na tohle téma? Jste mi trošku vzal vítr z plachet. No, když se mě někdo zeptá, jestli třeba má jít na vysokou školu nebo nemá jít na vysokou školu a jestli to třeba právě pro to podnikání podstatné, tak já jsem z učitelské rodiny a tak nechci úplně jako hejtit, že prostě vysoká škola jako není důležitá, že stačí i nemít maturitu a můžete být výrazný podnikatel a můžete, jak se říká, všechny předběhnout. Dokonce, že jeden čas se tradovalo, ten, kdo to neumí, tak to učí. A no nicméně, teďka zrovna, když jsme měli nějaký sraz, tak tam právě kolega, který na té univerzitě zůstal, tak nám dával takovou asi 2stránku, kde právě chtěl nějakou zpětnou vazbu na tu vysokou školu. Já jsem tam napsala, že mi to primárně dalo to, že jsem se naučila učit, že mi to primárně dalo někdy umět i selektovat některé ty věci, že co si budeme povídat, některé ještě pořád vysoké školy jedou hodně na takových těch teoretických věcech, že se prostě některé věci furt musíte učit nazpaměť a dneska už taky i víte, že v téhle době vám, jak se říká, takzvaně nebudou k ničemu a dneska už si to všechno vygooglíte a tak dále, takže už v té době jsem se někdy učila opravdu jak stroj, že jsem se to naučila na tu zkoušku a pak jsem to jenom úspěšně zapomněla, aby se mi do té hlavy zase vešly jako jiné věci. A sama jsem si to nějak třídila. No ale dneska, když ke mně přijdou i spolupracovníci a bavíme se o tom pravidelně, hodně k nám chodí i vysokoškoláci, tak je to o tom, že se vždycky shodneme na tom, že prostě ten rok té praxe jim dal víc než těch 5 let té vysoké školy. Prostě ta praxe je důležitá. Takže nechci hejtit jako ty vysoké školy v tom směru, že nejsou důležitý, někdo potřebuje dospět, někdo se potřebuje nějaký věci naučit. A já vždycky říkám, choďte tam, kde vám budou umožněny právě ty praxe, kde vás prostě pustí k tomu propojování té teorie a té praxe, protože tím si to nejlíp vlastně zapamatujete. Choďte něco, v čem byste chtěli i dál pokračovat, protože může vám to dát potom i ty správné kontakty v tom správném odvětví. No a když vás potom ta vysoká škola i začne bavit a neděláte to jenom proto, že se právě něco pasivně učíte, protože nějaký učitel to bude chtít slyšet, tak to může být jednou ten váš podnikatelský záměr. Můžete tam najít nějaký jakoby nápad, který jednou vybuduje prostě z toho startup. Takže proč ne? Takže to je nějaký můj názor na vysokou školu a je to o tom, neseďte jenom v těch lavicích, jenom se pasivně neučte, vzdělávejte se i mimo a to znamená choďte na brigády, choďte na stáže, choďte na praxe, protože pak mi tady přijdou prostě lidi, kterým je 26, jsou rok, 2 už třeba po vysoké škole a ještě v životě nepracovali. To mi přijde jako úplně hrozný, jo. Já vždycky říkám, kde od těch 14 seděli. Prostě myslím si, že od těch 14 klidně můžou začít něco dělat a nějak se rozvíjet. A omlouvám se, ještě jsem nedořekla, existuje podle mě duševní vzdělání, duchovní vzdělání, ale potom existuje i takový to citový vzdělání. A to je třeba i to, co dneska mně přijde, že hodně mladým lidem chybí. A citový vzdělání je, že právě zkouším třeba v té komunikaci, co si můžu dovolit. A citový vzdělání znamená, že mám potom ten cit, kdy vím, že už, jak se říká, se ten led propadne a já tohle bych už neměl říkat, a nebo naopak, kdy ještě můžu jít dál a ještě to můžu zkusit a ještě nemusím být takový ten, a furt hledám ty slušná slova, připosranec. Tak jak to mám říct slušně? Který vlastně se bojí cokoliv zkusit. No a v tu danou chvíli to citové vzdělání přijde, že dneska jako hodně jako lidé nemají. Tady se možná, já tady nejsem od toho, abych se s váma neshodával, ale asi bychom se tady neshodli, protože
Já zase mám jiný pocit nebo jinou zkušenost. Mám pocit, že čím mladší lidi potkávám, tak tím je u nich tohle myšlení rozvinutější a tak zase oproti těm starším generacím, ale to zkrátka možná vidíme jinak. Já možná ještě jenom dopovím, takže já dneska u těch lidí se snažím rozvíjet 4 druhy vzdělání. To duševní, to je ta teorie, ale samozřejmě ideální je, když se propoje s praxí. A to je právě potom to citové vzdělání, to znamená, že si zjišťují v rámci těch situací, co můžou, co nemůžou. Teď nejsem jistá, jak jste to myslel, že se mnou úplně nebudete souhlasit, protože naopak mně někdy přijde, že právě oni neznají tu míru. Jak hodně si píšou, jak hodně se někdy možná učí nějakou rétoriku, jak to vypadá v Americe a snaží dělat ty amerikanismy, no tak vlastně jako nemají ten cit. A buď to jsou právě velmi plaší, ale já si myslím, že by ještě mohly být mnohem zajímavější třeba v té komunikaci a naopak oni se bojí právě a nemají ten cit jít jako dál a někdo jim třeba neřekl, že by mohli, tak zase potom znám takový ty borce, který ale zase to přehánějí a vlastně možná, kdyby tam byla ta umírněnost, tak by byly mnohem atraktivnější a zajímavější. Ale to je zase jako můj nějaký pocit. No to je právě o tom citu, aby jim to vlastně fungovalo, aby vlastně zjišťovalo, jak na ně ty lidi reagujou. No a pak je to duchovní, to je nějaký ten osobní rozvoj, to vystupování z té komfortní zóny, jak jsme si říkali, a nějaký i nadhled, že nejsme třeba Česká republika pupkem světa a že se z nás všude jako nepo. No a pak samozřejmě jsou tady i takové ty věci jako fyzické vzdělání. A to taky si myslím, že těm lidem chybí. A fyzické vzdělání pro mě je, že umí třeba podat ruku. Že třeba umí dát ženě prostor, když třeba vstupuje do dveří, nebo naopak jít první do té restaurace a zapomíná i na třeba i tuhletu etiketu. A tohle mně někdy přijde, že tohle vlastně tady vlastně zocelujeme a ty vysokoškoláky učíme. Já si vždycky jenom říkám, odkud přišli, jestli z pralesa nebo odkud. No a pak jsou taky samozřejmě někteří velmi namachrovaní, že jo? Protože přijdou na ten pohovor a když se jich zeptáte, kolik by chtěli brát, tak jakmile řeknou pod 50, tak se fakt divím, jako už si všichni myslí, že Glade na rozum dostanou prostě tím Ink nebo MGR a pak samozřejmě ještě k tomu chtějí bonusy, jako prostě auto, notebook a tak dále. Ale samozřejmě neříkám, že to u všech a to, že možná se to citové vzdělání, že neznají nějakou hranici a nemají ty zkušenosti. Tímhle já se setkávám, že se označují ta očekávání těch mladých třeba za přemrštěná ohledně té mzdy nebo něčeho. Já to vidím jako pořád o něco lepší variantu, než ten nedostatek sebevědomí. Radši to zkusit. Ne namachrovaně, ale říct si svou cenu. No tak to zase určitě, no. Já si furt myslím, že ještě v České republice jako převládá to, že se spíš bojíme, než že bychom si o něco řekli a jak se říká, buď to do ní nebo po ní. To vlastně něco znamená. To neznáte? Ne. No, jakoby... No já to myslím slušně, jako z hlediska, tam se to jako myslí z hlediska jídla. Buď to do pusy a jakoby dám si jídlo, protože prostě uspěju, protože jsem si řekl o to jídlo, anebo samozřejmě neuspěju a nemám třeba to jídlo, jo? Takže jako se jakoby bere, že buď to do ní nebo po ní a to znamená, že taky vám někdo může dát přes držku, že? Když se mu něco nelíbí. Tak mi řekněte, kdy jste poprvé dostala opravdu přes držku? No, já teď jako přemýšlím, že těch přesdržek jsem dostala hodně a vždycky vás to bolí a myslíte si, že to byla ta největší přesdržka. Ale potom vlastně časem si jako říkáte, že čím víc toho umíte, tím dostáváte větší přesdržky, abyste se více rozvinul. Takže v tuhle chvíli jako na té vysoké škole, když jsem začala uvažovat o tom podnikání, tak třeba první přesdržka pro mě byla ta, že mě hromada lidí od toho odrazovala. Že já jsem si myslela, že je to přece jako strašně super nápad. A k mému překvapení a naivitě se 3/4 lidí rozhodlo mi to rozmlouvat. A 3/4 lidí mi řeklo, že vlastně to je blbost a že do něčeho takového jakoby nejistého, divného, možná právě se báli takového toho, že to jsou ty, co okrádají lidi a tak dále, takže mi vlastně říkali, ne, nechoď do toho. Na druhou stranu já jsem to těžce nesla, já jsem furt taková ta slunice a furt jsem nad tím přemýšlela. No a po čase jsem vlastně zjistila, že ono i to ano, jdi do toho, i to ne, měli vždycky jako několik jakoby ještě jako niancí. A když to dneska jako rozklíčovávám, tak vlastně ty, co mi říkali nejdi do toho,
tak tam byly takový ty, co to se mnou mysleli jako dobře a podle sebe soudím tebe, jak se říká. To znamená, oni měli strach, oni by do něčeho takového nového nikdy nešli. A v tu danou chvíli to bylo takový to pozitivní, že mě chtěli chránit. Chtěli mě chránit a nechtěli, abych si právě namlátila a abych třeba touhle zkušeností třeba brali se té negativní zkušenosti, abych nemusela projít. Jo? Proto mi říkají, ne, nechoď do toho. A pak tam bylo to ne, druhé bylo takový to negativní zase v tom směru, že ty říkali, ne, nechoď do toho, protože se naopak báli, že bych uspěla. A ty mi vlastně říkali, ne, nechoď do toho v tom směru, že bych se změnila, že bych byla najednou jiná. Jo? A co kdybych náhodou se mohla mít líp? A co kdybych náhodou byla jiná a už nepatřila do té jejich komunity a nebyla bych třeba ten, kdo je někam třeba i v úzovkách táhne, něco pro ně dělá a tak dále. Takže to ne se rozdělilo podle toho, jak mě ty lidi měli rádi. A i to ano se mi rozdělilo na to, podle toho, jak mě měli rádi. A to ano, jdi do toho, bylo přesně to negativní, jako tak jdi, konečně si namláť, konečně budeš držet hubu a krok a konečně si uvědomíš, že to zaměstnání je to nejlepší na světě, co existuje. No a někteří zase ty, co říkali ano, jdi do toho, tak to byly takový ty přijící, kteří mě měli rádi a říkali, hele, my jsme v tobě vždycky viděli něco navíc, myslíme si, že jsi průbojná, že jsi ambiciozní a cílevědomá, a proč bys to neměla zkusit? Jdi to zkusit. A paradoxně nejvíce mi nelíbila odpověď, nevím, jestli máš do toho jít, protože já jsem takový ten typ člověka, který se prostě chtěl poradit. Jo? A samozřejmě čím víc lidí, tím líp. A myslela jsem si, jak všichni budou jásat z mého rozhodnutí, že jdu do financí a že jdu podnikat na živnostenský list a tak dále. Tak ty, co řekli nevím, tak paradoxně mi obrovsky vadili, protože jsem říkala, ty ani neumí přemýšlet, ty ani neřeknou svůj názor, jestli ano nebo ne. Ale dneska vlastně říkám, ty možná byly nejlepší, protože mi vlastně řekli, rozhodni se sama. Ty víš, co v tobě je a nehledej viníka. Že jo? Protože vlastně já jsem si možná tím mohla dělat takovýto alibi. Hele, ty jsi mi říkal, že do toho mám jít. Jo, a teď mi to vlastně nevyšlo. No tak to seš teda kámoš. To jsi mi teda jako strašně pomohl. Jo? Takže někdy vlastně jako ty lidi řekli radši ne, právě z toho důvodu, aby potom nebyli ty viníci, že mi vlastně jako řekli jdi do toho a já bych potom na ně schazovala své viny. Mě k tomu napadá další osobní poznámka, jestli si ji můžu dovolit. A pokud jde o ty lidi, kteří člověka od něčeho odrazují, tak já jsem jich potkal taky hodně při svých nápadech a dneska je beru jako takový ty lidi, kteří vám dokážou už vyjmenovat důvod, proč to není dobrý nápad a co tam je za rizika, tak já je beru jako lidi, kterýma nechci být obklopený, ale vlastně jsem rád, že je mám vzadu v hlavě a že si taky dávám pozor, abych se nepustil do něčeho, kde to riziko opravdu je. Jo, ty jsi se ptal na ty, jakoby, co se mi tam stalo a co pro mě byla jako taková rána v tom podnikání a tohle bylo taky pro mě jako první jako střetnutí s realitou, že všechno nebude jenom růžové a tak, jak já si představuju. A pro mě to bylo taky jako bolavý, protože jsem se samozřejmě primárně ptala lidí, který jsem měla ráda, který jsem myslela, že to se mnou myslí dobře a myslela jsem, že mě ve všem podpoří. Takže to byl taky jako první jako krok, který třeba někteří podnikatelé musí prostě na tom začátku si projít právě k tomu, aby právě byli, jak se říká, třeba odolnější, aby si to právě v té hlavě srovnali, ale jak vy říkáte, máte pravdu, dávají nám nějaký takovýto kritický myšlení, že prostě není všechno jenom růžový a je dobře přesně, že je okolo sebe máme. Já naopak dneska, když s kýmkoliv diskutuju, tak mě vlastně úplně jedno, jestli mě v tom podporují nebo ne a naopak jsem ráda, že vůbec mají nějaký názor a že mi něco k tomu řeknou. Takže jsem dneska připravena na jakoukoliv verzi. Tohle pořád máme takový jako kontinuální bolístky, že vám potkáte 10 lidí, z toho 9 řekne něco, ale takový první opravdu zakopnutí. Říkali jsme přes držku, tak co byl takový opravdu jako výrazný moment jednotlivý? Tak já jsem to chtěla brát nějak jako postupně, jak jsem se k tomu podnikání vlastně stavěla, jak jsem nad tím přemýšlela. Taky to první podnikání bylo třeba i o tom, že přes držku je, že přesně, jak jsem trošku byla namachrovaná z té vysoké školy, tak jsem si myslela, že chodila jsem i na divadelní, kroužek a tak dále, tak jsem si myslela, že v té komunikaci s lidmi jsem docela dobrá.
a to není teda ještě pořád to velké přezdržku, tak jenom, že prostě, když jsem se právě pustila do jednoho ještě takzvaného multilevelu v té době, kde jsem prodávala ty ledničky, pračky, mikrovlnky, tak opravdu tam se mě vzala jakoby pod své křídla výborná obchodnice a ta se mnou na ty první schůzky chodila, učila mě ten obchod s těmi lidmi, takže jsme tam většinou seděli ve třech. No a nejdříve jsem se to učila já od ní tím vzorem, že ona mi říkala, jak to říkala to tomu člověku, já jsem si to všechno zapisovala, pak jsme to spolu rozebírali, no a po čase už jsem teda měla tu důvěru vlastně ten obchod dělat já. A tam teda já měla okopaný nohy, protože tam mě neustále furt kopala pod stolem, protože mi dávala tím neustále najevo, že tam říkám úplně nějaký nesmysly, který ona si nepředstavuje, že bych tam měla říkat. Takže to pro mě zase byla taková jako další rána, že jsem se zase musela uvědomit, že nejsem ve všem dokonalá a že to, že jsem si to nějak jako naposlouchala a to, že já jsem si tam dala nějakou svoji interakci s tím člověkem, takže vlastně to není funkční. Takže já dneska říkám lidem, když jdou do podnikání, že se mají připravit na to, že se určitým způsobem slíkají do naha, a pak se začínají oblíkat. A všechny ty předchozí zkušenosti, znalosti a dovednosti ukážou, jak hodně jsou, jak se říká, oblečení. A já dneska jako na rovinu říkám, že to, jak jsem si myslela, že jsem na to podnikání připravená, tak já jsem se opravdu musela jít, učit se od A do Z a jak se říká, začít těma ponožkama, začít prostě se postupně začít oblíkat. No a taková jako velká rána byla potom to, když třeba jsem zjistila, že v té firmě, kde jsem pracovala, jako už na živnostenský list, už jsem se stala tou obchodnicí, takže se tam vlastně začaly dít nějaké věci, které mě se úplně nelíbily, že se tam prostě stalo to, že se tam prostě někdo vzájemně okradl a že potom to řešila i policie. No a vlastně já jsem musela udělat to rozhodnutí, kdy a za jakých podmínek teda odejdu jakoby od té firmy. To znamená, vlastně já jsem to vnímala, že tam mám nějaké know-how, že tam mám nějakou záštitu, že to není úplně takové to čisté podnikání, že já jdu a budu si na své triko jenom podnikat, že jsem tam měla právě tu mentorku, že jsem tam měla tyhle ty lidi. No a po nějakém roce a půl vlastně pro mě to byla obrovská rána říct si, jestli teda to podnikání je pro mě natolik důležité, že teda si půjdu, jak se říká, takzvaně sama na sebe a od této firmy se jako oprostím, protože jsem nechtěla, aby mi to třeba kazilo jméno a vlastně začala jsem řešit teda tu změnu i oboru a začala jsem vlastně řešit, jak vlastně v tom podnikání pokračovat dál. Takže ty rány různě přicházely, byly různě bolestivý a jako takovou asi jako nejsilnější první ráno je, když vám třeba, jak se říká, takzvaně dá kudlu do zad někdo, s kým v té firmě potom počítáte. Takže tady jsem jako cítila, že mi někdo dal tu kudlu do zad, že vlastně vypadalo to zase hezky, ta firma byla rozjetá a někdo vlastně to tam kazí a díky tomu je tam potom vyšetřování té policie a to podnikání není takový, jako byste si představoval. No a takovou jako kudlu do zad já jsem dostala potom v tom svém podnikání ve financích, kdy prostě ta dáma se tvářila jako kamarádka, že jo, já jsem s ní jezdila a právě taky jsem jí takhle zaškolovala tým. No a tam vlastně ona už 2 měsíce vlastně fungovala pod jinou značkou, jakoby na černo a už 2 měsíce věděla, že bude odcházet i s tím týmem. Ale přesto mě nechala být naivní a ten tým furt podporovat, vydudat ze mě, jak se říká, informace ještě, co se dá. No a potom vlastně za velký peníze, prostě, který někdo zaplatil, vlastně i s celým týmem po nějakých 4 měsících vlastně odešla. Takže to mi přišlo taky jako hodně jako drsný, kdy prostě se na vás někdo nějak tváří, nějak se chová a i ten tým to vydržel vlastně neprozradit, akorát potom asi po těch 2 měsících, co už tam u té jiné firmy byly, tak nějaký indicie říkali, že něco není v pořádku. Začala jsem se pídit a až ten 3. měsíc jsem vlastně přišla na důkazy a zjistila, jak to teda vlastně je. A ještě se to táhlo měsíc, kdy mi vlastně jako lidi lhali do očí a říkali, že to pravda není. A některým z toho jejího týmu to ani řečeno nebylo právě z toho důvodu, protože se báli, že by mi to řekli. Takže ty 3 lidi, kteří vlastně to nevěděli, stejně jako já, tak se mnou zůstali. No a nějakých asi, já nevím, tehda, potom ten tým se postupně taky jako některý odešli úplně, takže nějakých 15 lidí mi odešlo. Ty 3, co zůstali, kde jsou dneska?
Ty 3, co zůstaly, tak vlastně ta jedna šla na mateřskou potom a pak už to nedokázala s těmi svými rodičovskými povinnostmi kloubit, takže je to naše klientka, kamarádka, známá, ale už v rámci mé firmy nefunguje. Ta další, zase úplně stejný, zase šla na mateřskou a ta patřila do rodinné firmy, takže to se dalo pochopit. Začíná tady jako studentka při škole, takže potom při té mateřské zvolila tu cestu jít tím rodinným podnikem, takže tady taky není, je to úplně stejný, je to naše kamarádka, známá klientka. No a ta třetí, která tady zůstala, tak ta tady funguje s námi dodnes, mateřství zvládla, podporu manžela má a dokonce tyhle 2 jsou její klientky. A já mám nejradši, když nám to vyjde na takhle hezký pozitivní konec, tak u toho to dneska necháme. Tak děkuji zase za dnešní zpovídání. Já taky.